Portu Gallery je taková odnož portu pro samozřejmě lidi, kteří chtějí trošku něco víc, chtějí se starat trošičku sami o to investování, takže tam je možnost investovat do, vlastně alternativně investovat do sběratelských předmětů. Naprosto unikátně, zase je to platforma, která je vytvořena pro retail, to znamená pro lidi, ne pro kvalifikovaný investory, když samozřejmě budeme rádi, i když bohatí lidé si budou chtít koupit kousíček obrazu nebo kousíček historického vozidla, které tam nabízíme, ale primárně je to pro lidi, kteří chtějí i od malých částek vlastně mít portfolio sestavené ze sběratelských předmětů a myslím si, že jsme naprosto unikát tady v České republice, kdy přímo vlastně vlastníte teda prostřednictvím investičních certifikátů kousek sběratelského předmětu a chystáme velmi zajímavé věci. A nejsou to takové ty typické sběratelské předměty, jako třeba historické vozy, umění, ale je tam třeba investiční alkohol, sudy whisky, o které byl obrovský zájem v loňském roce. Ještě opportunity. Tam je totiž private equity, o kterém jsme dneska se bavili, že jsou tady fondy, ale vy tam máte jinak to private equity, nebo respektive dostupné pro retail. No, opportunity je další jakoby menší platforma, zase není vhodná pro stejný jakoby typ lidí. Jo. Když řeknu, že Porto je vhodné pro každého člověka, který má nějaké přebytky, kterému leží nějaké peníze na účtu a nechává je tam mladém a samozřejmě ta inflace mu požírá ty peníze, tak ten jde na Portu a my mu sestavíme krásné portfolio s poměrně dobrými výnosy kopírujícími index. A potom jsou lidé, kteří chtějí něco navíc a proto jsme udělali opportunity, kde spíš máme takové zajímavosti, emise do cenných papírů, emise dluhopisů, do kterých se investovat, které normálně nabízíme v rámci Wooten Company, což je naše mateřská firma, které normálně nabízíme právě pouze afluentní klientele přes třeba osobního makléře. A my jsme si řekli, proč to samozřejmě tyhle věci, tyhle krásné dluhopisy třeba, které tam máme a budeme mít, proč je nabízíme pouze bohatým lidem, pojďme je nabídnout online, přes online platformu Opportunity i normálnímu investorovi. Samozřejmě ve všech těch platformách musí ten investor projít investičním dotazníkem, takže my si pohlídáme, aby samozřejmě ten člověk věděl, do čeho investuje. A samozřejmě na Opportunity dáváme pouze takové příležitosti, jako je emise, jako byla třeba Pilulka nebo Fixzone na pražské burze na startu, za který jsme ochotni dát ruku do ohně. To znamená, není to jakoby platforma, nějaký multishop, kam prostě kdo přijde, tak si tam může dát svoji emisi umístit, jo, takhle to není.